cpou do nás různý chemický sračky a viry. Je zatím vláda, různý korporace. Ti říkám, vole, zkus ocet. On tě přehodil. Pak nemáš být plešatej. Teď bych nechtěl nic hasit. Já bych si docela zahasil. Neuto! Všichni se schovejte! Kurvěrně arabský. Chtěl bych vyzvat občany, aby pokud možno omezili pohyb. Bez pomlásky jsem zvládl. Zrušit pomlásku? Víte, to je útok na naše tradice. Vás. Uklidněte se, ano. Jsem klidný, vole. Chlapi, já chci být taky hasič. Tebe vzrušuje ocet? To nemusíš. Vážení spoluobčané, mám pro vás skvělou zprávu. Neříkej, že věříš tady těm blbostem. Musíš to říct lidem. A mě to nikomu neříkej, ty vole, nebo se opadali všichni. Proč jsi nic neřek? Protože souhlasím s Broňou. Já jsem Broňa. Ty vole. Šmou ti za sranu. Chceme to nebo ne? Kdyby radši hořelo, ty vole. Chlapi, jdeme taky.